Do měsíce mi vrátíš všechno, co vysíš. Ty máš zase dluhy? A ty peníze seženu jinak. Nové drama v režii Jiřího Stracha. Pani Galová. Přejete si? Já jsem Jenda. Vy jste Sekorovic Jeník. Tu fotku asi znáš. Moje sestra. Kdo jste? Kdo křičí? To nedělej. Musel bych tě praštit. Kde jsou klíče od dveří? Všechno mohlo být v pohodě. Klec. 19. května na Jedničce.